Ahojte, vítám vás u dnešního videa a to je, co jsem uhačkovala tenhle a minulý měsíc, což je srpen a září. Je to jenom, co jsem hačkovala Zofen Baby, což jsou takové hebké příze žinilkové a ne úplně ze všech, protože to bylo asi trochu na díl, ale chtěla jsem vám ukázat, to jsou plešáci, protože já hačkuju Zofinek jenom plešáky, takže můžeme jít na to. Tady jsou tady tyhle dvě žabičky. Jedna má tady tenhle ten tmavší krunýř a má trochu křivou nožičku, protože to měla víceméně podle sebe. A takhle vypadá ta druhá. Jsou teda mega roztomilý. A já jsem měla ještě třetí, ale tu jsem dala svým mamce. Takže takhle vypadá a jsou hrozně roztomilý. A ty u těch nevím číslo, protože já jsem kupovala v balíčku, kde byly 4 za výhodnou cenu, protože tam byly 4 za 125 korun, ale neměly u sebe štítky, takže jsem za to dostala tyhle si 2 modré a 2 světle modré. Takže já nevím, jaké jsou, ale to je jedno. Takže mám takové 2 želvečky. Potom úplně z toho stejného balíčku jsem uhačkovala. Tady tyto 2 rejnočky. Tady nevím, jestli to jde vidět, ale ten je trochu tmavší, jak tady ten. Moc to nejde poznat takové světlo, ale možná se trochu podíváte. A pak i z druhé strany je jeden z nich trochu tmavší, což je tenhle, který je trochu tmavší, ale vidět to na kameru, pouhým okem nejde. Takže takhle vypadají. A ty jsem taky hačkovala z toho balíčku, ale teď už tady mám jenom rozhačkované plešáky jestli jste viděli, pokud ne, doporučil jsem podívat Howl, který jsem vydala před pár dny. Takže jdem dál. Jsem hačkovala tady tyto 2 houby, dyně, jsou takové. Ne, já jsem nehačkovala kruh, ale hačkovala jsem normálně, jakoby neprovazený, jak se řekne. Prostě, že jsem hačkovala krátké sloupky. A dopadlo takhle. Když chcete vyšší, tak udělejte víc řetiskových oček a když chcete širší, udělejte víc řad. Dělala jsem to podle Vyrobeno láskou návod, takže tak, myslím, že jsem se na ten návod nedívala a měla jsem to podle sebe, ale pokud chcete vážko, tak se podívejte na Vyrobeno láskou, ty to mají vysvětlené. Potom, to je tento dušík, takže naprosto božím, ten je taky víceméně hodně podle mě, ale tu inspiraci, to už je ten spodek je podle mě, ale ten návod jakoby je od Klaruš Art. A ono to mělo být ještě udělané, že mám mít dyni na hlavě, ale to jsem neudělala, takže je to takový dušík. Já ty dyně a i toho dušíka mám jako výzdobu, takže tak. A ještě, to jsem udělala včera a zabrala mi to celý včerejšek a jsem na něho tak pyšná, podívejte se na něho. Takový úplně boží pavouk, ne, prostě boží, je udělán podle návodu Anet Tvoří a to je všechno, ale ještě nemám tady tohle. A o tom vám povím něco v příštím videu. Takže ahoj!